Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme hru Resident Evil Village. Tuším, že už, já nevím, ani 20. díl, 19. díl. Nebudeme to zdržovat. Dám prostě to. Zabili jsme tu rybu, co nás uměla. Dostali jsme se k tomu obchodníkovi, esence jsme získali a takhle. Půjdeme tady dál. Myslím, že na hřbitov se podíváme, že tam říkal, myslím, že něco o hřbitovec, nejsem jistý. A ještě se vrátíme, jak jsou ty prasata, jak jsme je zabili, tak ještě tam, že tam jsme nebyli. Jsme tady prodali něco, koupili. No, tak se tady podívám, ale teď nevím, kde to bylo přesně. Teď si nejsem jistý. Jo, tady to bylo. Tak se napiju. Dobré, to jsem si výjimečně koupil ve sklince, bylo v akci za 22 korun, nějaký Kuba Libre. A je to dobrý, není to špatný, jako není to moc silný. Chtěl jsem jenom ochutnout spíš, no. Tak, jdeme na to. To bylo někde tady vpravo, tuším. Jo, myslím, že tady, tady ten mlínek, no. Jo, tady jsme zavedli ty prasata, podíváme si tady, co je. No. Vzali, jo, spontu, že nic takového jsme brali. Je teď večer, takže moc se hřovat nebudu. Dostanej prvky, tady myslím, to je hotové. Jo, tak něco tam dáme. Tady asi nic není, akorát na vrchu kurva. Tady něco slyší. Thank you.
vás. Ty vole. Mám tady teda nějaký. Jo, jsem viděl, že jsem to nic nechal. Tady nic není vlastně. Tak sakra se přetít nic. Jdeme zpátky teda. Takže já ještě půjdu k tomu okolníkovi. Zatám tam, tamto. Oh, yes. I've procured some new items for you, Mr. Winters. As always, a trustworthy, fair exchange. Till next we meet. Jo, to je ten špitr, nebo
Tohle teď nebylo, myslím. Rose is... Rose čeká na tebe. Co jsi hrál? Ahoj. Kde to bylo? Good luck. Děkuju. Thank you.
ty vole, tak... Get this door open. Why? Ty vole, až si já sám. Thank you.
já nemám snahu. Get this door open. To zkusím teď. Ale tak... No, dobrý. Půjdeme dál, jo, půjdeme dál. Zatím. Až. Co se podívám? Už to mám v ruce, tak... This must be their den. Oh.
vole. Okay, big guy. Voilà. Co mám dělat teď? Já tady mám zápalný exploziv. Jo, mám to tady. Yeah.
kurva. Kolik mám nábojů tady? Jo, to je dobrý. Si musím napít mě úplně vyskovku. Půjdeme dál? Jo, zatím jo. Tady to bude pekla, to je jako v Dumovi, ne? To Já mám tady nic ještě.
třeba nemám. Jsme ho dostali. Další esence, super, poslední už. What? You're the real deal, Ethan. Well done. Děkuji. Quit hiding, asshole. I'm not letting you get out of this. Cool your jets. Just a little bit more and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. So in exchange. In exchange what? First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out. See you, Ethan. God damn it.
když se tam můžu podívat. Jo, to je ten, jak jsem tady našel ten, který, to je, jo, tady. No, tady. Ještě tady, jak jsem našel. Tak se na to podívám. Jo, to je ten míček. To je ten míček. Dobře, dobře. Tady ne, tady nechci. Když tam něco... Mariáky dopání, to je zase ten vlog. Když toho bych mohl skolit, když já nemám tady nic, že? Ser na ní teď. It's my greatest pleasure to see you return alive. Seeking something in particular? Now this is something to splurge on. I've procured some new items for you, Mr. Winters. Aha. What? Ah, it's fine. All finished. One moment, please. I can hardly wait. Just excuse me a moment.
for the wait. Here's your share. I wouldn't mind having that again. Ah, thank you. Wonderful. I've gotten some new stock. I can hardly wait for the next ingredients. Inzač. A tady já mám ty... Tak, a je to... Víte co, tady to ukončíme. A v dalším videu půjdeme rovnou tam. Super. Tak jo. Doufám, že jste si tohle video užili. Myslím, že bude trochu další. Dejte odběr, like, samozřejmě zvoneček, budu rád. A u příštího videa se vidíme. Ciao.